Dobrý den, vítám vás u sledování magazínu ze Zlínského kraje. Stavební práce za více než 18 milionů korun. Tolik bude stát vybudování spojovacího krčku a učebny pro instalatéry. Nového školního zázemí se dočkají studenti Uherskobrodského učiliště. Uherskobrodské učiliště se začíná připravovat na dvě stavební akce. Jednou z nich je výstavba nového spojovacího krčku mezi hlavní budovou a budovou odborných učeben. V průběhu dvou let vznikne bezbariérový průchod. Studenti a učitelé budou mít odborné učebny téměř na dosah, nebudou muset chodit přes venkovní areál. Protože ty žáci přece jenom v zimním období málo využívali tyto učebny a slibujeme si od toho, že vlastně víceméně v tomto zimním období se budou daleko více využívat odborné učebny. Další výstavbou, která má zvýšit zájem studentů, je nová odborná učebna pro instalatéry. Ta bude vybudovaná v půdní ve stavbě budovy D. Prostory v současnosti nejsou využívané a práce v nich by měly začít v průběhu července. Novou učebnu by studenti měli využívat už v příštím školním roce. Počítáme rekonstrukci učebny instalatérů, protože v poslední dobu máme poměrně velký zájem o instalatérů a dosahujeme poměrně dobrých úspěchů v těchto oblasti. Hlavním zřizovatelem školy je Zlínský kraj. Ten zaplatí za výstavbu spojovacího krčku a rekonstrukci učebny pro instalatéry více než 18 milionů korun. Učiliště i do budoucnosti chce učňům zlepšovat podmínky pro studium. Připravuje dokonce i rekonstrukci učebny pekařů a elektroinstalace. Nové pachové ohradníky přibydou podél silnic Zlínského kraje. Úseky budou vybrané ve spolupráci s myslivci a podle dopravních nehod vozidel se zvěří, které má v evidenci krajské ředitelství policie České republiky ve Zlíně. Na dřevěné kolíky, stromy nebo keře bude nanášená pěna. Ta obsahuje směs pachů, spáleniště člověka, ale i medvěda nebo vlka. Jedná se tak o pachy predátorů, které na zvěř působí jako na člověka červená na semaforu. Pachové ohradníky jsou ve Zlínském kraji instalované už pátým rokem. Letos kraj na pořízení pěny a potřebných nástrojů, třeba i aplikační pistole, bude čerpat 150 tisíc korun z nadačního příspěvku. Hotelový odpad a jeho další využití. To bylo tématem projektu, do kterého se zapojili i studenti Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Jejich výtvory prezentuje výstava Design z odpadu. Výstava Design z odpadu, kterou zahájila vernisáž v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně, prezentuje práce studentů Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati. Ti se zapojili do projektu, který má počátek v Anglii. Tam se v průběhu olympiády zjistilo, že hotely produkují hodně odpadu, který končí na skládkách, i přesto, že je možné ho i nadále využívat. Proto vlastně se později zrodila myšlenka oslovit několik evropských univerzit, aby se zapojili do tohoto programu. Kromě Zlínské univerzity je tam potom také univerzita z Londýna, ze Španělska a z Litvy. A jejich studenti měli vlastně za úkol nějakým způsobem analyzovat, jaké odpady se majoritně vytvářejí vlastně v hotelovém provozu a co je možné s nich udělat, dát jim vlastně jakoby novou podobu, nové využití. Do projektu se zapojilo 16 studentů, ale ne všichni své práce dokončili. Výstava tak prezentuje práce 13 mladých designérů, kteří využili třeba i vinné láhve, ruličky od toaletního papíru, plata od vajec, karton, korkové zátky nebo kosti. Tato výstava ukázala vlastně další možnosti, co se dá dělat třeba s odpadem, který nás ani nenapadá, že vzniká na půdě hotelů, jako například mýdla, která většinou dostáváme vlastně na den a každý den musí být měněna, musí by tam být vlastně dávána zcela nová, tím pádem vzniká zcela zbytečný odpad, který se dá dále využít. A právě i tato myšlenka napadla studenta Jiřího Paseckého, který vytvořil netradiční návrh mýdla s kávovou sedlinou, nebo Jiří Liška, který pracoval s morkovými kostmi a výsledkem byla série dětských hraček. Dalšími exponáty byly třeba i pohlcovače pachu z použitých sáčků od čaje, koupelnový set z nařezaných skleněných nádob, ale i stínítka a lampy z recyklovaného papíru. Studenti tak vytvářeli produkty ekologického designu, které jsou šetrné k životnímu prostředí. Ty bude galerie vystavovat do 24. července. Blíží se prázdniny a s nimi roste i nebezpečí dětských úrazů. Ve Valašském Meziříčí se v závěru školního roku pravidelně koná bezpečnostně preventivní akce Hurá děti bezpečně na prázdniny. Program je každoročně podpořen sociálním fondem Zlínského kraje.
Valašsko-Meziříčské komunitní a vzdělávací centrum MCčko pořádá již několik let bezpečnostně preventivní akci Hurá děti bezpečně na prázdniny. Tuto akci už teda po deváté podpořil Zlínský kraj ze sociálního fondu a také město Valašské Meziříče. Byla tady komise BESIP, stánek BESIP, jakože krajský, krajský koordinátor BESIPu, je tady městská policie, hasiči. Kromě složek integrovaného záchranného systému se letos poprvé akce zúčastnila také armáda České republiky. Zástupci 7. mechanizované brigády z hranic na Moravě přivezli ukázku bojové techniky, která byla po celý den v obležení malých i velkých návštěvníků. Veškerá technika, která je tady představena, tak byla přístupná kompletně, když si řekli, tak jim všechno otevřeli a mohli do jakýkoliv prostor. Je to samozřejmě tank T-72 M4CZ, za náma možná je vidět, možná není vidět, tak je to Pandur, je to průzkumné vozidlo. K vidění byly ruční zbraně, terénní automobily, obrněná vozidla. Několikrát v průběhu dne vojáci předváděli ukázku osobní obrany i bojů zblízka. Ta kombinace úderů a kopů, obrana na oblouku výkop. Akci, kterou navštívili stovky dětí, přišli podpořit zástupci vedení města Valašského Meziříčí a radní Zlínského kraje pro sociální oblast Tatiana Valentová-Nersesian. Z jejich úst zazněla zejména pochvala organizátorům. Letošní ročník vlastně zpestřili tím, že navázali spolupráci i s armádou České republiky a je tady ukázka bojové techniky, takže všechna čest, že mají sílu a vytrvalost pořád vymýšlet nové a nové aktivity. Bezpečnost dětí je pro nás nesmírně důležitá, proto město akci Hurá děti bezpečně na prázdniny podporuje formou projektu Zdravé město. Letos je akce doplněna o přehlídku bojové techniky a jak se tak kolem sebe dívám, tak se akce setkala s velkým zájmem veřejnosti. A nám už nezbývá nic jiného, než popřát dětem hezké a bezpečné prázdniny. Magazín Zlínského kraje končí, ale vysílání regionální televize TVS pokračuje. Tak zůstaňte s námi.